Zdravím všechny u další Daily Challengeu, dneska s datem 11.2.2020. A podíváme se teda, co máte splnit, abyste získali bonusovou odměnu. Takže Cooked Seasoned Exotic Bird znamená tepelně upravit nakládaný exotický maso z ptáka. Tak 5 perčko tu. Teda 5, ty vole, jak já to mluvím. 5 chycených perč ryb, já nevím teďka, jak si co to je zač v češtině. Ten perč. Takže 5 perčů chycených na prut. Potom ty hráči na střelení v Dead Eye a ve Free Roam eventu. Takže to je třeba, když máte kartu Painted Black, tak hodíte Dead Eye, označíte hráče a boom. A musíte mít nějaký event, ale který je právě o tom PvPčku. To je třeba Fool's Gold, King of the Castle, Railroad Baron, podobný. Víc jich asi takhle nevím. Potom třikrát revivenutý hráč. To můžete splnit buď v Pouse, nebo v nějakým tom eventu, kde hrajete za týmy. Potom přehit ambush, to si ukážeme, kde se dá tady to přepadení spustit. A pak visitit McFarlane's Range, což je jednoduchý, jenom tam přijedete prostě na návštěvu, ukážete se, tam máte splněno. A divoký, to je mrkve. Nazbíraných, 5 divokých mrkví. To je všechno z těch daily challengeů. A teďka si ukážeme teda, jak udělat to maso, já totiž jedno mám, a pak si ukážeme, kde ty ptáky nabrat. Buď to může být parakýt, anebo pelikán. Ten parakýt má hodně malý výskyt jenom v baju kolem Lagrasu. A pelikán má trošku větší výskyt, ale taky o, nepotkáte vždycky. Je to prostě exotik, no. Co na to říct. Creeping time potkávám často, takže stačí prostě vybrat, nesmíte mít takhle, jenom čistý maso, musíte tam mít nějakou tu bylinku k tomu. Já si vyberu creeping time. A je to, vidíte, už jsem dostal challenge zasplněný. Teďka se podíváme, kde se dá chytnout ten perč. O, my jsme tady u Rouc, já myslel, že jsme jinde. Tak teď si ukážeme teda toho season, teda exotic ptáka. Konkrétně pelikána. Jestli tady nějaký bude vůbec, to je otázka, ale mohl by být. A vlastně tady takhle o tom pobřeží by měl být jejich výsky. Takže když tady někde kolem projedete, měli byste nějakýho aspoň potkat. Nebo potom tady takhle a to je celý. Vedle Blackwateru takhle odsuť až někam sem. Tady kolem toho pobřeží mají možný výskyt. Ukážeme si, jestli náhodou tady někde nezachytíme. Jestli tam náhodou nějaký nebude. Já s tím určitě nepůjdu na ptáka. A s varmintkou už jo. Tak. A jdem se vám teda podívat podél tady toho pobřeží. Jestli tady nějaký ten pelikán bude. Teď ti pelikáni mají jakoby větší možnost, a kde se vyskytují, než jenom ti parakýti. Parakýt to je něco jak popoušek, ale má fakt jenom malou možnost výskytu kolem Lagrasu. Jenom takový místečka malý, kde se může nacházet.
No, za chvilku se nám rozednívá. Vole, ten kůň není normální. Jak kurva takový rovině může ten kůň nabourat? A to je lůn, to nic. Lůn taky občas bývá v challengech, ale tyto challenge prostě na to, abyste měli maso z toho popou, teda to exotický maso, tak potřebujete jedině jedině pelikána nebo parakýta a nebo perota, ale perot se vyskytuje jenom single playeru, takže parakýta a nebo pelikána. Jo, dobře, já jsem si nemyslel, že to zabije i mě. Mě to teda nezabilo, mě to zabilo skoro jenom. To jsem nechtěl zabíjet, ale musím, když na mě nabíhá. Bohužel to jinak nejde. To rany jako svině. Kolik jich ještě zbývá tady těch šmejdů? Tři? Bych mohl zvládnout. Tak už jenom jeden. A je hotovo. Tady tak nějak zvláštně leží. Je to tady pěkně rozmlácený všecko. A já to kašle, mám totiž hodně všech těch kolektiblů a už se mě to asi nevejde do inventáře, takže mi to už moc nechce dávat ani. Tak většinou člověk najde vždycky aspoň něco. Ježišmarja, ten kůň je tak daleko a on jde tak pomalinku. Na to přivolání, to je fakt error. Ježišmarja, pojď sem, koní. Ohní. Tak konečně máme tady u sebe. A já to tady vezmu už po pobřeží, protože tady už by mohli nějací ti pelikáni být. Tak moc si nedělám iluze, že něco najdeme, protože většinou ještě tady ten challenge. Tak se nedá nic najít, ale snad. Snad se něco podaří ulovit.
Pelikán. Máme tady pelikána, akorát ho nechám přiletět blíž, abych ho nestratil ve vodě. Tak, vidíte, že to je pořádný pták. Takže ho jen tak nepřehlídnete. Akorát jich fakt není moc, a lítá sám. Žádná skupina. Takže je dobrý. Sledovat obrovského ptáka, který nelítá v hejnu, který letí osamocený. Dostane takhle z něho pěkně dvě ty exotické masa. To už se celkem hodí. A ty vypadá, že letí druhej. Ne, to je ten heron. Tak nic. No, mě to zaměřuje furt na křídlo, jenomže když se trefíte kamkoliv jinam než do hlavy, tak vám to ubírá už tu kvalitu toho. Tak. No to vidíte, aj takhle, že je to. Že zůstal pěkně tříhvězdičkový. Jo, to není na zastřelení, dobře. Já jsem si myslel, že třeba jo, ale ono je to jenom jako ozdůbka. A myslím, že kdybyste tady i objížděli nějakou chvíli, tak prostě toho ptáka zase uvidíte. Kam to spadlo, krucina, no? No, no je to hnedka tady, tak to je dobrý. Teďka tady nevidím dalšího pelikána. On by se objevil až za nějakou chvíli zase. A teďka tady vidím Moonshine operaci, tak se na to jdem podívat, jdem to plnit. Jo, už o mě ví, no. To už jak ten borec na mě díval, tak to bylo jasné. Tak na chvilku jsem musel přerušit to video, tak to bude takový malý střih, ale to nevadí. A teď máme splněnou tu operaci. A zbývá tady ještě dva nepřátelé. Tak to rychle snad vyčistíme. No, teď by mě zajímalo, jako co to dělá. Protože se mě to nesplnilo. A další nepřátelé už nenabíhají.
Takže jo, gratuluju týto skvělý hře, protože opět můžete být svědkem dalšího bugu. Ty vole, to je fakt únavný tady tohleto. To je tak zabugovaný. A docela únavný. Vy se s tím serete, celý to vystřílíte, pak rozbijete tu destilérku. No a co? Nic vám to nedá, protože vám to furt píše, že máte na nabíhající enemáky zastřelit, jenomže tam žádní nejsou. Takže máte prostě asi duchy střílet, nebo já nevím. To prostě nedává smysl. Teď tady máme kormorána. A ten vám taky nedá, bohužel, to exotický maso. A? Co? Tak to jsem nečekal ani, že mě to uznají. Ale jo, jenom dobře. To je jenom dobře, to jsem rád. Protože se mě to už stalo několikrát. A prostě nic mě uznaný nebylo. Musel jsem odjet bez odměny. Tak tady stejně, tady nejde o peněžní odměnu, nebo o nějakou finanční odměnu, tady jde o odměnu. Takže vám to sníží cenu i produkce Moonshineu. Vypadá, že dalšího pelikána už tady asi nevyvolám. Dalšího už se nedočkáme. Bylo by pěkný, kdyby jo. Ale nevypadá dobře. Takže na to kašlem, tady nebudu zbytečně čekat jenom tak, pro nic za nic. Jo, to je klasický Raven, Western Raven. A teďka si ukážeme, kde se můžou nacházet ty spouštěcí body pro vlastně to přepadení. Takže je to tady třeba. Na té řece, na tom přejezdu. Tady takhle u toho Altris, ten roh. Pak tady takhle někde uprostřed té cesty. Potom, ježišmarabel, myslím ještě tady někde, ale to si nejsou jistý, tady myslím někde. Když to nevím, jestli si nepletu se skortou. Ale pak tady. Tady je určitě místo, který je pro přepadení. Potom tady u toho Montous Rest. Dáme ho tady, někde to je. A potom další je tady. Další tady. A ještě tady je místo, kde můžete spustit právě ten ambush. Jako jsou po celé mapě, ale nejvíc těch míst je tady právě soustředěných kolem toho West Elizabeth. No a dáme se bude teďka kde chytit. Perče. Já teda vím o Ovanila Dam, že tam se chytit dá. Což je tady. A vlastně ono je to dobrý i, protože tady máte hnedka strawberry, takže si jenom dáte fast travel, kousíček přejdete a lehce si tam splníte ten challenge. Takže to by mělo být hodně jednoduchý a v pohodě.
kdy jsem to říkal do strawberry. Teďka teda ten kousíček musíte přejet. A budete tam u cíle. A pak si ještě ukážeme, kde teda nabrat divoký mrkve. A nevím, jo, kde je možný spustit ambush. Kde musíte přejet, abyste spustili přepadení na vás. A tím pádem si mohli splnit ten další challenge. Tak tady takhle někde prostě kolem jezera, tak si zajedete k jezeru. A jasný, že jo. Berete si prut a musíte si nahodit chlebovou konávnadu. Předbeď, protože tady máte, že je to na Redfin, Pickerel a Perč. Právě toho Perče potřebujete chytit. Takže hodíte chleba a teď už jenom počkáte, až se vám nachytá 5 perčů. No, toto zrovna není perč, dobře. Zrovna teďka tady jsem chytil jinou potvoru. Ale to nevadí. A vidíte, že ryb je tady hodně, takže něco se chytit dá určitě. Dobře, tak to je zase chain pickerel. To zkusíme do třetice, jestli tady bude něco lepšího, nebo furt tady ryby, který nepotřebuju. Tím párkrát zamrzkat. Dobře, já nevím, asi prostě vždycky, když to natáčím ve videu, tak ta hra dělá všecko možný, aby mě tam nedala tu rybu, abych neukázal to, co potřebuji. Ale prostě vím, že tady je jejich výskyt a dají se tady chytit. To vím na 100%, protože jsem tady dneska chytl 4.
No nic, jako to vás nebudu tady tím zatěžovat, prostě musíte asi pár ryb pochytat, než se vám tam chytne ta správná. No jako vím prostě, že tady ti perčové jsou. A teďka mě zrovna nechcou brát. No, zase něco jiného. Není nic, prostě to je zbytečná ztráta času. Asi musíte sem sami přijít a prostě pochytat to. Hnedka, jak vidíte, to nebude, ale tady by tady v tom rybníce jsou. Takže jenom prostě vydržet a nachytat si je. Co dalšího jsme tam teda měli? To bylo jasný vizit, to je jednoduchý McFarlane's Ranch, to si každý najde na mapě. Je to tam kousek pod Great Plains. A ty Wild Carrots. A ty jsou vlastně přes Great Plains. Vlastně po celém Great Plains je můžete najít. Protože to je To není žádná vzácnost, to je velmi častá bylina, rostlina. Takže to velice jako rychle tam nazbíráte, protože to je tam skoro na každém kousku. Takže vám to ukážu vlastně Wild Carrot, tak tady po celým tom Great Plains a určitě to potkáváte, i když třeba lovíte zvířata do tradera, do kempusy. A potom je to i tady vlastně, ta Wild Carrot se vyskytuje a i tady takhle na tím Blue Water Mar. Je to velmi častý, takže nebudete mít problém to najít. Jo, já vám děkuji za sledování, tady to video asi bude trošku natáhlý. Kvůli tomu všemu, co jsem se tady snažil ukázat. A snad to přežijete. Doufám, že někomu pomůže. Mějte se krásně, díky vám za vaši podporu a sledování a čau. Tak tady jenom malá ukázka toho, že jakmile vypnu video, tak to najednou jde. Tady vidíte, jsou furt na tom stejném místě, jak jsem to končil a prostě najednou chytnu perče. Takže to byl jenom takový dodateček malej navrch. Jo, teď vám už teda poděkuju za pozornost, mějte se krásně a čau.